Svolala jsem vás, abychom společně uskutečnili úspěšnou invazi do Esli Esai. Chci, abyste měli jasnou představu o tom, že vstupujeme do nové éry. Vojáci, vidíte mě? Já jsem váš bůh války. Všichni si pamatujte, že vás vedu od vítězství k vítězství. Se mnou se nemáte čeho obávat. Buďte stateční, buďte přesní. Náš nepřítel udělal zoufalou chybu hned při první příležitosti. A vy ji trestáte. Hej! Víme, že naše armáda byla poražena při pokusu projít průsmykem na východní část ostrova. Stoprocentně se jedná o sériového vraha a kouzelníka. Vypadá to jako zvláštní rituál, který si zatím nedokážeme vysvětlit. Pamatuj, že vražda není vždycky řešením všech problémů. Ne, pouze vražda správného člověka. Věz, že to jediné pozitivní, co ten tvůj ubohý čemný princ udělal, je, že právě teď hnojí půdu v Araxesově údolí. Promiň, že jsem tě nestihla ochránit. Pak si zapamatuj ještě jednu pravdu. Každá volba má svou cenu. A málo kdy si uvědomíš celou cenu, kterou budeš muset za své jednání zaplatit. Mé volby mi stály úplně všechno. Mrzelo by mě, kdyby si volila stejně.